určitě někdo máte třeba psa nebo kočku. A právě ty jeho americké kmeny používají i nosály jako domácího mazlíčka, protože zjistili, že je to velice inteligentní zvíře a že se dokáže snadno ochočit. No a v tomhle kmeni existuje systém, že se dědí po matce, což znamená, jako že třeba vaše babička si koupí koně, tak ho pak zdědí její dcera a jde to dál a dál a dál. Což je takové neobvyklé, většinou se dědí po otcích. No a nosálové to mají taky podobně. Oni totiž žijí jenom samičky se svými mláďaty a samci se k ním přidružují akorát v době páření. Šikulka. No a jak jsem povídala o té inteligenci, tak